Jmenuji se Lucie a ačkoliv to tak nevypadá, jsem v Praze na jednom velmi zajímavém místě, kde se prodávají auta. To, co tady vidíte, je zcela nový koncept s názvem InLease Store. Víte, v čem je to úžasný? Na jednom místě máte k dispozici nejširší a největší nabídku vozů většiny značek a mohu si vybírat v klidu sama. A to bez vět typu jak vám mohu pomoci? A když si vyberete, tak se můžete hned svést. Fakt tady mají nejširší nabídku testovacích aut různých značek. A některá jsou opravdu zajímavá. A jestli vám nestačí váš současný vůz, tak si v InLeaseu prostě půjčíte větší. Online mimochodem. Jestli máte rádi v autech nejnovější technologie a nechcete čekat na nový vůz třeba až 2 roky, tak můžete využít program InLease Operativní leasing. A mimochodem, pokud hledáte něco opravdu velkého, tak v InLeaseu jste na správném místě. Nemyslíte, že nastal čas na změnu? Já už ji udělala. A co vy? Přidáte se? InLease, chytrá nabídka mobility.